Tak dost bylo pohádek a teď se něco zase přiučíme. Nalistujeme si stránku 14 v našem pracovním sešitě. Kapitolka se jmenuje Noty a notová osnova. Tak, když chceme napsat tón, víte, co k tomu potřebujeme? K tomu potřebujeme notu. Jak vypadá nota, to víme. Je to takový podobný, jak tady ty moje dva bobíci na hlavě. Noty píšeme do notové osnovy. Tak jako třeba písmenka píšeme na řádek, tak noty mají také své řádky. Říkáme jim linky. Vypadají takhle. Tady máme řádek pro slova a tady notová osnova pro noty. No a schválně, děti, ví někdo, kolik řádků, nebo teda kolik linek má notová osnova? Ano, je jich 5. Jako prstů na ruce. 1, 2, 3, 4, 5. To je taky taková notová osnova. A mezi prstama máme mezery. Úplně přesně jako v notové osnově. Linka, mezera, linka, mezera, linka, mezera, linka, mezera. Takže máme 5 linek a 4 mezery. Takže kdybyste zapomněli, kolik linek a mezer má notová osnova, podívejte se na svoji ruku a hned to budete vědět. Aby se vám to dobře pamatovalo, řekneme si k tomu takovou básničku. Děti, teď vždycky řeknu kousek té básničky a vy to po mně zopakujete, jako jsme zvyklí z hodiny. Budu klepat takhle rytmus a vy hezky do rytmu budete po mně opakovat. Tak jdem na to. Řádek máme pro slova, vy. No tam patří osnova. Vidíš, kolik linek má? Písničku nám ukrývá. No, výborně. Teď přichází ta chvíle, kdy si vyplníme cvičení, které máme v učebnici na té straně 14. Takže, my jsme říkali, že pro slova máme řádky. Ty jsou tady. Jsou tam písmenka. Vezmeme si tušku a hezky obtáhneme všechna písmenka A, to je písmenko A, a poté písmenko B. Krásně, ať nepřetáhneme, ať je to moc hezký. Tak, notovou osnovu máme hned pod tím, toto. Kolik linek má notová osnova? Kolik jsme si říkali? Je jich 5? Kdo myslí, že jich je 5? Raději to spočítáme. 1, 2, 3, 4, 5. A je to správně. Tak a mezery jsou 4. 1, 2, 3, 4. Výborně. Na začátku notové osnovy máme napsaný houslový klíč. A tady máme náznaky not a ty krásně obtáhneme. Nejdřív si to vyzkoušíme na těch velkých notách. Tady ta notička má i nožičku. Uděláme nejprve pokličku a potom hrnec. Ano, abyste nekreslili nějaký brambory kulatý. Poklička, hrnec. A stejně tak u těch malinkých. Poklička, hrnec. A krásně to všechno obtáhnete. Až to budete mít hotové, znamená to, že to máte už hotové. Děti, možná se třeba uvidíme, až napadne sníh, ale já si všechna ta cvičení zkontroluju, co máte napsané v sešitě, abyste si nemysleli, že to neuvidíme, já to uvidím, takže se krásně snažte, ať to máte hezký.